Každý asi máme svého hrdinu. Nějaký svůj vzor, někoho, kdo nás inspiruje a jehož cesta k úspěchu inspiruje třeba i tu naši. Jak ale taková inspirace hrdinou probíhá? Tuhle otázku jsem si kladla a přišla jsem na 3 zásadní body. Prvním z nich je výběr hrdiny. Kdo to vlastně je? Nabídka bohužel neexistuje ani na internetu, ani v žádných časopisech. Bylo by to fajn, kdyby jsme měli seznam hrdinů, z kterých můžeme vybírat. Ale existuje hlavně v naší hlavě. Při výběru hrdiny vybíráme většinou z těch lidí, které známe buď osobně, anebo o kterých jsme se někde doslechli nebo četli. Někteří lidé si pod hrdinou představí takové ty svalnaté, břichaté, teda jako s polštářkama, v latexovém oblečení, v sytých barvách, nejlépe s takovým tím pláštíkem, který vlaje, ať je jakýkoliv vítr, tak vlaje elegantně, vlaje pokud možno zpomaleně a většinou tím směrem, aby to bylo dobrý na kameru. Takže jste možná pochopili, že mluvím třeba o Supermanovi nebo Spidermanovi. Druhým bodem, který si myslím, že je při výběru hrdiny důležitý, je co od toho hrdiny vlastně chceme. Podle mě se od hrdinu chceme inspirovat, chceme umět něco, co umějí oni, dotáhnout to tam, kam to dotáhli oni. Takže například, kdybychom chtěli být dobrými moderátory, tak bychom chtěli vědět, jak to ten Matěj dělá. Jak se učil, kde se to naučil, jaké zásady dodržuje, jaké rozvíjí vlastnosti a dovednosti. A když zjistíme, že studoval na téhle škole, můžeme to zkusit taky. Nebo když zjistíme, že jí tohle jídlo pomáhá mu to, takže to můžeme zkusit taky. To je sice hezké, ale třetí věc, kterou musíme vědět, je, že musíme stát na pevných nohou a vědět o hrdinovi hodně. Ono totiž musíme trošku být v realitě a vybírat se takové cíle, kterých je potřeba, kterých lze dosáhnout. Proto z těch hrdinů, které jsem tady uvedla, třeba není úplně vhodný Superman. Přiznejme si to, kdo z vás se narodil na Kryptonu? Nebo kdo z vás umí létat? Takhle jako létat. Vidíte? Ano, jen levou rukou. Jo, je to těžký inspirovat se někým, kdo se tak už narodil a má to vrozený. Nemůžeme s tím prostě nic udělat. A nebo takový Spider-Man. Můžeme jezdit do exotických zemí a můžeme běhat po lesích a hledat nějakého pavoučka a říkat mu, pojď, kousni syna. Ale to může trošku špatně dopadnout. Takže se musíme o tom hrdinovi dozvědět co nejvíc informací a musíme si vybrat takového, který je reálný. To znamená třeba pro mě dobrý Batman. Ten je obyčejný člověk. On to všechno zvládl jako obyčejný člověk bez jakýchkoliv nadpřirozených schopností. Takže Batman to je jako dobrý cíl. Ty informace, které se o nich dozvídáme, ale je důležité, kde se dozvídáme. Podle mě nejrychlejším zdrojem je třeba časopis Harryho Pottera zvaný Jizba. Nebo televize stará. Nebo Radio Continent 2. A nebo můžeme diskutovat s odborníky v hospodě u Rozumbrady a dozvídat se věci o svém hrdinovi. Jen nevím, jak moc můžeme těmhle věcem věřit. Třeba takový článek. Jiřina Bohdalová je dobrá herečka, protože jí ráno citrón. Tak můžu jíst ráno citrón a pak budu třeba dobrá herečka. A nebo taky ne. Takže tyto informace, nevím, jestli jsou úplně vhodné. Každý článek a každá reportáž v televizi je v podstatě takový výzkum. Ale kdo je výzkumník? Aha. Kde vzal ty informace? Aha. Jsou data relevantní? Aha. Čím jsou podložená? Aha. A jak Krucinál přišel na kauzalitu mezi citrónem a dobrým herectvím? Aha. Nevíme. Proto já, když jsem chtěla zkoumat svého hrdinu, tak jsem do toho šla sama. Já studuji zkušenostně reflektivní učení. Chtěla bych lidi učit zážitkem. Chtěla bych k tomu využívat něco, čemu se říká skupinová reflexe. Chtěla bych ji umět dobře vést. A tak jsem hledala ve svém okolí a mezi svými přáteli někoho, kdo to umí dobře. A našla jsem ho. Seznamte se s mým Batmanem.
Samozřejmě ve skutečnosti je to reálná osoba. Toto umělecké dílo zdůrazňuje všechny jeho klady, ovšem svaly 1 a 2 nemá většinou na těchto místech, ale má je v hlavě. Tento hrdina, můžeme mu říkat HR-ko, hrdina reflexe, protože anonymita je ve výzkumu důležitá. HR-ko. Tento hrdina byl pro mě velmi inspirující osobou. A tak jsem se rozhodla přijít k výzkumu. Nepoužívala jsem foťák a nefotila jsem ho a nemohla jsem třeba jako udělat takovou tu věc, že ho vyfotím u piva a potom říct, on je dobrý v reflexi, protože pije pivo. Nejsem žádný časopisista, že? Tak jsem udělala žádné pozorování. Natočila jsem HR-ko přímo v akci. Natočila jsem videa, jak vede reflexe, několik reflexí. Potom jsem analyzovala data. Při této analýze jsem byla důkladná. Sledovala jsem od toho, jak se drbe na nose, přes to, jak mluví, až k mouše na okně, protože i ta mohla souviset s tím, jak je dobrý na reflex. Přečtěte si výzkum. Tak, dále jsem provedla rozhovor s tímto hrdinou přímo, ano, setkala jsem se s ním osobně. Seděla jsem s ním nad těmi videi a nad mojí analýzou dat a bavili jsme se o tom, jestli moje domněnky byly správné. A bavili jsme se o tom, jakou cestou on se dostal k tomu, jaký teďka je dobrý v reflexi. Takže jsem provedla rozhovor a na základě toho všeho jsem zpracovala výzkumnou zprávu, o které doufám, že bude inspirací nejenom pro mě v mé cestě zatím být dobrá ve vedení reflexe, ale i třeba pro někoho, kdo si tu práci přečte. No jediné, co bych k tomu ještě mohla říct, je, že vás chci pošťouchnout k tomu, abyste vyrazili po cestě svých hrdinů, abyste se nespoléhali jenom na to, co se o nich dočtete nebo doslechnete. Protože já jsem si užila tento výzkum, protože každá osobnost je podle mě významná, jedinečná a je skvělé se s nimi o tom popovídat. A možná jednou i ty, anebo i já, budeme pro někoho takovým hrdinou, že bude stát za toho proskoumat.